Vítejte u další videa. Dneska tady máme další díl z Battleflipu. Ano. Tak minule jsme dali skóre 9 a dneska to musíme překonat. Tak. A už hrajem. To jste si všimli určitě. Ano a pardon, že to minulý video trvalo jenom chvíličku, protože já jsem neměl čas. Musel jsem ho ještě upravit a tak. Což jste možná viděli. Ne, možná ne. Jsem musel totiž upravovat jiný video a to se mi nakonec. Teďka jsem ho dodělal a nepovedlo se. Takže úplně na pohodu, že? Zbytečně jsem to dělal. Zbytečně jsem si zkrátil ten let's play. Jak to, že dneska mi to nějak nejde. Včera mi to trošku šlo, ale dneska jsem úplně levej. 1, 2, 3, 4. Jo. A teď. Yes. Nejde dneska. Ne. Jedna. Víte, všimli jste si, že se to začíná zúžovat? Nesnáším tu hru. No, teď. Yes. To dílo si taky bude trvat teprve nějakých 2 minutky, protože toto fakt už bude upravené a budu si na tom záležet. Protože to nejde. To by se můj kanál nebyl. To by žádné neexistovalo. Ano, tak. Tak. Yes. No. Ano, tak. Ano. Yes. Yes. No. Jo, a poslední. Jo, no a pro tento dílek by to mohlo být vše. A já se s váma loučím a čau.